Představte si, že jste na procházce centrem Barcelony. Je teplé odpoledne a jste venku se svým tátou. Už se chystáte domů, když ho poprosíte, jestli byste se ještě nemohli jít podívat ke starému divadlu. Víte, že tam stojí obrovská socha stegosaura. Chvíli váhá, ale nakonec souhlasí. A vy se rozběhnete napřed. Když se k soše blížíte, najednou se zastavíte. Zíráte na jedno místo. Táta si všimne, že stojíte bez hnutí a ptá se, co vidíte. Vy ale neodpovíte. Jen zvednete ruku a ukazujete na prasklinu v zadní noze dinosaura. Táta k vám přijde blíž a nejdřív si myslí, že jde jen o poškození staré sochy. Pak ale pochopí, že neukazujete na prasklinu, ale že ukazujete na to, co je uvnitř. V temném otvoru je vidět něco, co tam rozhodně nepatří. V tu chvíli vás bere do náruče, otáčí se a utíká pryč. Mezitím volá policii. Hasiči musí sochu rozřezat. Po desítkách minut se jim podaří otevřít otvor a vytáhnout to, co je uvnitř. Je to tělo dospělého muže. Ukáže se, že jde o 39letého muže, kterého rodina nahlásila jako nezvěstného několik dní předtím. Podle všeho si všiml otevřeného víka na břiše sochy. Vlezl dovnitř a při prohlížení mu spadl telefon do duté nohy. Spustil se za ním hlavou dolů, ale uvízl. Prostor byl tak úzký, že se nemohl ani pohnout, otočit nebo vytlačit ven. Zůstal uvězněný s rukama přitisknutýma k tělu, bez možnosti úniku. Nikdo jeho křik neslyšel. Jak přesně zemřel, se nikdy nezjistilo. Spekuluje se o udušení, o selhání plic, následcích dlouhého visení hlavou dolů nebo dehydrataci. Socha stegosaura byla po tomto incidentu odstraněna. A muž uvnitř prožil svou poslední skutečnou noční můru.